Dobrý večer, nebo spíše podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, člen bezpečnostního výboru Radek Koten. Radku, já tě tady vítám, jsem rád, že jsme spojeni a věřím, že se ti bude naše povídání líbit. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, nebo spíše podvečer, protože vzhledem k tomu, že letní čas, tak ta tma je poněkud později, ale doufám, že alespoň skalní posluchači Svobodného rádia budou připojeni a budou nás poslouchat třeba u pivečka nebo u grilování. Je to tak, protože samozřejmě teď, když je venku krásně teplo, takže spousta lidí tráví tyhle ty podvečery venku, ono tam je velmi hezky, než aby seděli uvnitř. No nicméně. Radku, já jsem se dnes dočetl, teďka k večeru, že by dneska měl přijet na návštěvu za prezidentem a premiérem prezident ukrajinský Volodymyr Zelenský a zároveň se na novinkách psalo, jaká opatření z bezpečnostní se kvůli tomu dělají. On lítne přímo z Bulharska. Já nevím, já mám takový dojem, že on objíždí teďka tyhle ty představitelé těch států, kteří jsou členy té Kyjevské dohody, to znamená nad rámec NATO o pomoci Ukrajině. No a že přijel zase o další zbraně a peníze na ně. Jak to vidíš ty, tu jeho návštěvu tady? Tak tady je několik možností. Jedna z těch možností je zase další pomoc, co se týká zbraňových systémů pro Ukrajinu, eventuálně nějaká další finanční pomoc pro Ukrajinu. No, já si osobně myslím, že Česká republika na počet obyvatel opravdu to sponzoruje velmi, velmi zdatně a na úkor samozřejmě rodin s dětmi, na úkor českých důchodců a pokud teda ty peníze, které tam byly během roku a já nevím, 4 měsíců, jaksi poukázány, včetně tedy zbraní, kde jsme teda vyprázdnili i sklady v České republice, armády České republiky, tak tam si myslím, že jsme opravdu pomohli nad rámec a já bych se tady asi dotazoval podobně jako maďarský premiér Viktor Orbán, těch 70 miliard eur jaksi z Evropské unie, které byly směřovány na Ukrajinu, tak na co byly použity a jakým způsobem tedy Ukrajina tyto finanční prostředky použila. Já se obávám, že odpověď tady na to vůbec žádnou nedostaneme a vzhledem k té korupci, která na Ukrajině vládne, já si myslím, že ho ani nikdy nedostaneme. Já se toho obávám, Radku, taky. A já jsem, abych se ti přiznal, tak já jsem někde četl, že po dobu svého prezidentování rozšířil svůj majetek o miliardu, pan Zelenský. A teďka ale nevím, si nepamatuju, jestli to bylo o miliardu přepočtu na naše koruny, nebo jestli to bylo v eurech, v dolarech, nevím. Zkrátka byla tam částka miliarda a k tomu byly vyfoceny dva opravdu výstavní domy, které si koupil. No, pak jsem taky četl, a to na mainstreamu, že tam přišly peníze na nějaké náboje a ty náboje se tam neobjevily na té frontě, nějaké dělostřelecké náboje a peníze jsou taky fuč, takže dneska je počítána světovými organizacemi, které sledují míru korupce, tak Ukrajina je mezi nejhoršími státy s největší mírou korupce. Tak myslíš si, že vůbec někdy budeme mít aspoň šanci, že bychom ty peníze dostali zpátky, nebo se je to černá díra a už se nám to nevrátí. Zaplatíme to všichni. A naše děti budou si. Já se skutečně obávám, že tady ty peníze asi Česká republika nikdy neuvidí, no nicméně musíme s tím tak počítat, je to tak, Fialova vláda má jiné priority. Já bych bral, kdyby ta návštěva tady v České republice měla nějaký pozitivní dopad, a to tedy například rezoluce OSN, Rady bezpečnosti OSN a nějaká dohoda na mírovém řešení a na mírovém uspořádání na Ukrajině, tak to bych samozřejmě bral.
A v případě, že by náš prezident a náš premiér se vydali tímto směrem a prezidenta Zelenského nebo s prezidentem Zelenským tady v tom smyslu jednali, tak to bych viděl jako velký pokrok. Bohužel, bohužel mám takový pocit, že to bude všechno jinak a že se tady budeme poměrně úspěšně blížit nějaké další konfrontaci, která může, může eventuálně vyústit v nějaký rozsáhlejší konflikt, tak jak to přesně popisoval pan, pan generál Řehka, náčelník generálního štábu armády České republiky. Takže, takže tady v tom případě se obávám toho nejhoršího, podobně, podobně jako pan generál Řehka. Radko, ty jsi členem bezpečnostního výboru, minulém volebním období jsi byl jeho, jeho předsedou. Tady na základě té okupační smlouvy, kterou podepsala Černochová samozřejmě s odsouhlasením celé vlády, tak tam vznikají určitě rizika podobná jako všude, kde už ti Američani jsou, tak tam jsou s nimi problémy. Bavili jste se o tom na výboru, jestli to není tajné, nevím, na tom výboru bezpečnostním, bavili jste se o tom, že až se nastěhují ti Američané v plném počtu do všech těch objektů, které jsme jim velkoryse nabídli, tak obávají se toho, že by se mohlo zhoršit bezpečnostní situace v těch místech jejich pobytu, anebo se to přechází mlčením? Tak na výboru pro bezpečnost se tady ty věci neprobíraly. Je možné, že něco takového proběhlo na výboru pro obranu. Nicméně, co se týká těch zkušeností z jiných států, na Slovensku tedy nám naše vláda deklaruje, že žádné základny nejsou, že tam tedy američtí vojáci nejsou. Nicméně, nicméně incidenty s americkými vojáky, i když tam tedy nejsou, tak už tam jsou. Ano, ano. Z čehož mi teda vyplývá, že nějaký nebo nějací vojáci tam tedy být musí, pokud tam jsou incidenty s těmi vojáky. Já předpokládám, že si to americká strana vyřeší jaksi po své linii. Bohužel, bohužel tedy američtí vojáci i na území Slovenska jsou mimo jurisdikci jaksi slovenských bezpečnostních složek, takže, takže uvidíme, uvidíme, jakým způsobem to bude slovenská strana řešit. Třeba se jedná o nějaký ojedinělý incident, uvidíme, čas to ukáže. Každopádně, co se týká té smlouvy u nás zatím není ratifikována SPD. V podstatě při tom prvním čtení jsme podávali návrh na zamítnutí této smlouvy, ale bohužel včetně poslanců strany ANO nebo hnutí ANO, kteří to podpořili, tak SPD jako jediné chtělo, chtělo vlastně návrh na zamítnutí a všichni ostatní to propustili do dalšího druhého čtení. Takže, takže tady, tady je přesně vidět, komu tedy jaksi jde o to, aby v České republice nebyly cizí vojska nebo cizí vojáci, tak jak tomu bylo tedy od někdy roku 92, kdy, kdy tedy i za notného přispění Michala Kocába cizí vojska byla oddelegována zpět jaksi na místo určení, odkud přišli. Uvidíme, jak to bude v tomto případě. No, tady se nám pořád říká, že jedině tyto vazby úplně podobně nebo transatlantické vazby, no podobně, jak nám říkali v tom minulém režimu, jedině tedy ty východní vazby a Varšavská smlouva a se Sovětským svazem na věčné časy a nikdy jinak, tak mně to připadá opravdu velmi, velmi podobné a je tam tedy jeden rozdíl v tom způsobu pozvání, protože tady se to zve oficiálně jaksi smlouvou na základě dohody mezi Českou republikou a Spojenými státy, ale já to vnímám spíše jako jakýsi vazalský akt, protože smlouva SOFA, která zabezpečuje veškeré tady ty eventuality pro vojska a NATO, nebo my jsme v NATO, tak která to řeší, ta smlouva, tak tato smlouva je v podstatě jakési potvrzení a jak bych to řekl,
Je to takový vazalský, je to takový vazalský akt, jakože skutečně i na té bilaterální úrovni to ještě někam posuneme dál, tedy aby tady si mohli stavět různé objekty a přivážet si, co by si chtěli nad rámec smlouvy SOFA. Samozřejmě, oni si můžou, jak jsem se dočetl, tak si můžou sem ty... Tak za prvé, první věc. Oni nepotřebují stavět žádné základny, protože my jsme jim velkoryse nabídli objekty. Já pocházím ze Staré Boleslavy, tam jsou veliká kasárna a ta kasárna jsou jim daná k dispozici, bylo to v tom výčtu, takže já se obávám a mám už z toho vlastní jsou osobní zkušenosti, že tam budou vznikat problémy. A to je moje otázka, co na to říkáš. Moje osobní zkušenost je v té době, kdy tady byly ty spanilé jízdy těch amerických kolon vojenských, tak oni vždycky přenocovávali s tou kolonou, přenocovávali právě v těch kasárnách ve Staré Boleslavi. Já jsem se tam šel podívat po veřejné ulici, která vede k nádraží, jediný přístup k nádraží vlakovému ve Staré Boleslavi. A já jsem po tom chodníku šel a tam stáli američtí vojáci a nebyli to bílí vojáci a normálně mě po mém vlastním rodném městě, po veřejném chodníku nepustili jít na to nádraží. Lidi, kteří chodili na to nádraží pěšky, tam z těch sídlišť, když tam někam jeli, tak to museli obcházet po silnici, po kruháku a po přivaděči na dálnici, nebezpečná situace, protože ti Američani tam nikoho zkrátka nepustili. A nejenom v době, kdy se tam najíždělo, vůbec, tak si nedovedu představit, jak to bude vypadat, až tam budou natrvalo, i když se tady říká, že to je na 10 let, ale natrvalo umístění, tak opravdu, co na to říkáš? To je moje osobní zkušenost, kterou jsem s nima měl. No tak na to se nic moc říct nedá. Samozřejmě není to v pořádku v případě, že si tady někdo osobuje právo tedy zřizovat nějaký perimetr ochranný, co se týká tedy civilního města, civilní cesty. No, je to minimálně s podivem a je to spíš otázka na naše bezpečnostní složky, ať se jedná o policii České republiky nebo armádu České republiky, ale vzhledem k tomu, že vnitřní bezpečnost je otázkou policie České republiky, tak ta by se k tomu měla nějakým způsobem postavit, ovšem nikterak servilně nebo v nějaké spolupráci například s velením americkým, ale já si to dost dobře nedokážu představit. A za druhé, tam samozřejmě ta naše jurisdikce vůči vojákům Spojeným států, no tak ta je právě v té smlouvě jaksi popisována a my nad nimi tedy nemáme absolutně žádnou moc, takže ti policisté by tam asi stejně nic nezmohli. Jo. Ano, ano. To je bohužel fakt a pokud tady to jaksi vláda Petra Fialy a všech těch dalších poslanců, kteří si myslí, že je všechno zalité sluncem a že to bude všechno v pohodě, a že se všichni budou chovat tak, jak se chovat mají, no tak já si to úplně nemyslím, protože je tady i ta historická zkušenost z doby pobytu vojsk Varšavské smlouvy tady a hlavně tedy oni byli Mladé Boleslavy, tam byla posádka poměrně velká, pak byli ve Vysoké Mítě, pak byli v Milovicích a tak dále, těch míst byla celá řada a někteří obyvatelé, například Mladé Boleslavy, tak z toho úplně dobré vzpomínky nemají. Stará Boleslav je pár kilometrů od Milovic, to bylo největší centrum, tam bylo celé město postavené pro ty ruské vojáky nebo sovětské vojáky. A zase osobní zkušenost ze Staré Boleslavy. Kromě začátku 68. roku, 69, kdy se tam navážel materiál, kdy tam jezdili kolony těch ruských vojsk, těch vozů, tak potom, jak si to vybudovali, tak jsme, a je to říkám asi 12 kilometrů, tak jsme o těch Rusech, o těch vojácích vůbec nevěděli. Jediné, co jsme viděli, tak to byly paničky těch důstojníků, které dostali tady byty.
nastěhovali se sem, ty důstojníci chodili z těch bytů do práce, tam vozili těma gazikama. A takže když jsme šli a viděli jsme strašně zmalované a strašně smrdící dámy, tak jsme viděli, že to jsou Rusandy. Ale jinak o těch vojácích jsme opravdu tam v té Boleslavi neviděli a že jsem tam žil. To znamená, že takhle bych si představoval, když už tady něco je, že se zalezou do kasáren a nepolezou ven. Tak ono těch míst, kde mohou být jaksi dislokováni, tak je celá řada. Hovoří se o 11 místech v celé České republice, takže nebude to úplně marginální přítomnost. A v té smlouvě se samozřejmě neříká, jestli tady 100% budou nebo nebudou, ale v případě, že ta možnost bude, tak předpokládám, že v nějakém časovém horizontu po té ratifikaci smlouvy, takže začnou asi nějaké stavební práce a podobný scénář, jako jsme zažili v roce 68. Ano, přesně tak. Navíc, Radku, co říkáš na slova pana Babiše, který prohlásil, že ano, tuto smlouvu podporuje a bude pro ní hlasovat proto, že chtějí, aby tady bylo v České republice bezpečno. Abychom byli jako republika v bezpečí. Já to vidím úplně obráceně. Tou smlouvou Američani pouze diverzifikovali cíle při eventuálním střetu s Ruskou federací, takže místa, která budou označena jako posádky těch Američanů, tak se ocitnou na mapě prvního úderu. Tato je moje otázka, jestli to vidíš jinak nebo podobně, ty jsi zkušenější v tomhletom. Já to nevidím jako zvýšení bezpečnosti, ale jako diverzifikace cílů a zhoršení bezpečnosti pro Českou republiku. No, ta odpověď je celkem jednoduchá, vzhledem k tomu, že tady potom mohou být jak sklady, logistika, všechny možné věci u nás dislokovány, tak já se úplně nebudu cítit bezpečně. Ono na tom Blízkém východě, ať se jednalo o Irák, ať se jednalo o Líbii, ať se jednalo o Sýrii, no tak tam se tak úplně asi necítí už teďka bezpečně po těch akcích, které si tam zažili na vlastní kůži, takže ani ve Vietnamu se pravděpodobně necítí úplně bezpečně. No, ono těch různých dobrodružství byla poměrně dlouhá řada a ono se tak nějak říkalo, že kam vstoupila jaksi bota nejmenovaného vojáka, tak tam 100 let tráva neroste a bohužel i to použití těch různých zbraní. Tady se hovoří například o dodávkách zakázané kazetové munice směrem na Ukrajinu, že to snad má odsouhlasit kongres a prezident Spojených států. No tak já nevím, pokud je něco zakázané a bude se to dodávat do krizových oblastí, nemyslím si, že to je úplně jaksi v souladu s mezinárodním právem a v případě tedy, že v tomto konkrétním jako příběhu to bude povoleno, tak na co jsou tedy ty mezinárodní závazky a ty mezinárodní smlouvy, já tomu přestávám rozumět, protože někdy se to tedy má vymáhat a někdy zase naopak se to nevymáhá a mhouří se nad tím oči. Mně to připadá jako vždy dvojí metr a ten dvojí metr se používá v podstatě v těch odůvodněných případech, jako například byl konflikt v bývalé Jugoslávii, kdy se tedy bombardovalo také demokratizovanými kazetovými zakázanými bombami. Ano, ano. A mně to nepřipadá normální, opravdu mi to nepřipadá normální a už vůbec mi nepřipadá normální, aby při takovýchto bombardování ještě zakázanou municí a střelami s ochuzeným uranem, kde tedy celý ten Balkán s tím v podstatě zamořen, je tam nadlimitní výskyt rakoviny a všech dalších věcí, tak ti lidé na tom území musí žít a to jaksi málečné dobrodružství a ta operace, já nevím, jak se to jmenovalo, nějak Anděl se to jmenovalo, nebo jsme tomu teda říkali humanitární bombardování, potom, jak to nazval jeden z našich bývalých prezidentů, ale,
ale ono to mělo, Madeleine Albrightová, možná si na to vzpomeneš, tomu dala nějaký název tomu bombardování. Nevím, nepamatuju se, už nepamatuju, ale vím o tom, že tam bylo zase něco z takového, jako by kryptogram, jo, jako to oni nazývají tak vždycky vznešeně. Každopádně máš pravdu, tam byla použitá kazetová munice, byla tam použitý munice s ochuzeným uranem stejně jako tady na Ukrajině. A nejenom, že Američani to chtějí odsouhlasit v tom kongresu, ale i britský parlament tam hodlá tu kazetovou munici, nebo ty bomby s kazetovou munici hodlá posílat. Takže nějaká lidskost a vysvětli, co to je ta kazetová munice. Co to vlastně dělá? Ono to je strašné svinstvo. No, ta kazetová munice, jsou tam kousky šrapnely různých kovů, jak žiletky, nebo obrazně řečeno, a v případě, že to někde v blízkosti bouchne, tak to v podstatě toho člověka roztrhá na kousky, a pokud je to hodně blízko a pokud je to dál, tak samozřejmě to seká různě údy a není to teda úplně humánní smrt. Já si tedy nemyslím, že takováto munice by se měla vůbec někde použít, a už vůbec nechápu, kdo takovéto věci v podstatě vymýšlel. To je úplně proti mému přesvědčení a proti lidskosti. Já jsem zásadně proti jakékoliv válce a proti jakémukoliv bombardování. Ale pojďme na další téma. Dneska máme 6. července a je svátek, státem uznaný svátek na památku mistra Jana Husa. Já jsem si dneska, a už včera jsem to četl, na různých takových těch platformách, které jsou progresivistické liberálně, tak jsem si přečetl, že v podstatě ten svátek je špatný, protože Jan Hus byl příčinou dlouholetého krveprolití na našem území. Já považuji Jana Husa za jednoho z největších Čechů, kteří se zasloužili o to, že si Češi poté uvědomili svoji hrdost, svoji sílu a dali to patřičně najevo. Protože potom za dobu husických válek byly české vojsko bylo obávané v celé Evropě. Jak to vidíš ty snahy o dehonestaci Jana Husa, dehonestaci Jana Žižky, dehonestaci celého husické revoluce, protože třeba takový Páter Halík říká, že ty husiti byli banditi a že to byli vandalové, kteří jenom ničili a bořili a nic jiného nedělali. Jak to vidíš ty? No tak ona každá akce samozřejmě vyvolává reakci. On ve své době byl poměrně hodně jaksi, nebylo to žádné novum, ale on se držel těch základních hodnot, kterým byl veden pravděpodobně rodiči. No a tady se samozřejmě nabízí, protože on kritizoval mravní úpadek třeba. Jo. Tam ta katolická církev v podstatě byla na konci s dechem a ono je nenapadlo a mě to samozřejmě vyvolává ty konsekvence, které jsou k tomu dnešnímu dění, co tady vidíme, protože tady je taky obrovský mravní úpadek a v případě, že se ho snaží někdo kritizovat nebo se snaží jenom říci, co je správně, tak dříve tedy toho mistra Jana Husa označovali za kacíře, dneska nás označují jako extrémisty a dezinformátory a tak dále, takže ono to je velmi podobné. No a on byl potom souzen v Kosnici jako kacíř, jo, protože tehdejší moc neměla nějak úplně, mohli ho teda natahovat na skřipec a podobně, mohli ho mučit, ale oni ho odsoudili v podstatě k upálení na hranici a on samozřejmě nikdy neodvolal to, co učil. Takže u nás je to podobné.
tady v podstatě ten mravní úpadek, to vidíme, tady se zavádí, za covidu jsme se museli dezinfikovat v podstatě pořád, no a teďka ve škole se zavádí teda nebinární jaksi pohlaví, jako, jo, takže budou jedny záchody pro děvčata i pro chlapce a dokonce zmizí ze tříd jako umyvadla, jo, takže mě to nedává vůbec žádný smysl. Když si dítě třeba bude chtět před jídlem nebo před svačinou umýt ruce, tak bude běhat někam na záchod, kde ani nebude vědět, jestli tam je panáček nebo panenka. No, ten mravní úpadek tady je jednoznačně vidět. Začíná to skutečně tím školstvím a já si myslím, vzhledem k tomu, že mistr Jan Hus dokonce vyučoval na Pražské univerzitě tak, a byl jejím rektorem, tak já si myslím, že to byla opravdu velká osobnost a v případě, že to progresivisté nějakým způsobem zpochybňují, tak já si myslím, že ta minulost se nyní znovu zopakuje v nějaké podobě, protože lidé už nereflektují to, co se děje a jednoho krásného dne to přeteče a budou se zase dít věci, protože jaksi ta vláda je odtržena úplně od těch běžných problémů, běžných lidí, a naopak pořád posouvá tu laťku výš a výš, jako kam až jsou schopni jít, jako jestli ti lidé to ještě vydrží, nebo už to nevydrží. Myslím si, že tehdy to bylo podobné, ty husitské války, to už také se to asi nedalo sníst, tak oni potom také začali si v podstatě prosazovat to, co považovali za správné a za nutné. Tak já bych se vrátil teďka, ještě to jsme nedořešili, k tomu podepsání toho zvacího paktu pro ty migranty. My vidíme teď, co se děje ve Francii, v Paříži a ve dalších městech, velkých městech ve Francii. Já bych tam řekl, že tam probíhá v podstatě už válka s těmi migranty. A nás v celé západní Evropě nesmíš mít jako Evropan domorodec, nesmíš mít ani kapesní nožík větší jak 10 cm čepel. A nejlépe vůbec žádný ten nožík. Ani šroubovák, nic takového. To nesmí mít Evropani. Ale pak jsem tam viděl videa, že ty migranti se válčí s těmi policajty, mají pistole a kalašníkovy a brokovnice. Tak to už se ocitáme skutečně na úrovni nějaké formy občanské války a samozřejmě my to vnímáme jako SPD a nechceme to tady, prostě nechceme tady občanskou válku, chceme tady mír, pořádek a nepotřebujeme. Oni nám říkají, že jako asi takhle to má být a pak říkají, že my tu krizi ve Francii zneužíváme, že strašíme lidi. No tak ať se tam jede někdo osobně podívat na nějaký pobyt vlastním autem, zaparkuje si ho na ulicích Paříže a uvidíme, jestli se to auto dočká rána, nebo jestli se majitel dočká rána, to jako nikdo neví. A jestli tohle to tady někdo chce a bude bagatelizovat ten vývoj v západní Evropě a bude to označovat, jako že my to zneužíváme, no tak to je v podstatě jenom blázen, nebo si myslím, že dělá jenom nějakou jakoby propagandu ve svůj prospěch nebo ve prospěch toho, že podepsal tu nesmyslnou dohodu migrační, ten migrační pakt. Ale já si osobně myslím, že pan ministr Rakušan není tak hloupý, aby nevěděl, co se tam děje. Já si myslím, že to ví velice dobře, ale on to jenom chce bagatelizovat a chce si vytvořit prostor pro to, aby samozřejmě si mohl zdůvodnit, proč to podepsal, ale je to skutečně naprosto zhovadilá smlouva, kterou se někdo snaží tady přerozdělovat lidi, kteří v životě neměli připlout do Evropy, protože tady se pořád řeší jenom následek, neřeší se příčina. Příčina je ta, že nevládní neziskové organizace, které jsou kofinancovány z evropských fondů, z fondů Evropské unie, tak ty migranty dováží 900 kilometrů od pobřeží Afriky, těch jednotlivých států. A jestli tady skutečně někdo si myslí, že oni by přepluli těch 600 kilometrů na gumovém člunu, tak samozřejmě nepřepluli. Podle mého by bylo jako úplně jednoduché
kdyby tam byla nějaká pobřežní stráž a vracela je zpátky na to pobřeží, ať se tedy neutopí. Jenže ten biznis těch pašeráků s lidmi, a já předpokládám, že i ty nevládní neziskové organizace v podstatě naplňují skutkovou podstatu v podstatě pašování lidí, protože oni nemají žádný mandát, aby je vozili z jedné strany Středozemního moře na druhou stranu Středozemního moře. Určitě si, Vladimíre, pamatuješ, jak když byl pan Salvini z Ligy ministrem vnitra, jak nevpouštěl lodě z migranty do italských přístavů. No nicméně ta pašerácká lobby a ty nevládní neziskové organizace byly natolik silné, že se ho snažili kriminalizovat. A z toho tedy vyplývá, že na jedné straně Evropská unie si ten dovoz přeje a na druhé straně ty migranty chce vnutit úplně všude. Což je pro nás samozřejmě nepřijatelné a my na tuto věc naskakovat skutečně nebudeme. Zrovna tak, jako na Slovensku si chtějí ochránit svoji hranici směrem od Maďarska, tak zrovna tak my bychom si měli chránit tu hranici, kudy chodí tedy ze Slovenska, protože slovenská policie není schopna zadržet 100% všech migrantů, kteří projdou přes tu slovenskou hranici. To znamená, že ministr Rakušan by měl zavést úplně ta samá opatření jako slovenská strana a nemělo by se stát, že lidé na Moravě jdou večer nebo v noci ze sklípku a ve Vinohradu tam jsou nějací pracovníci, kteří tedy někdy ve 2 hodiny ráno tam asi stříhají Vinohrad nebo něco a pohybují se tam ve 30-40 členných skupinkách, tak jestli takováto situace je na jižní Moravě a ministr Rakušan, je mu to úplně jedno a policisty tam nedá, nebo ty hlídky to samozřejmě nejsou schopny namátkově zachytit v tomto množství, no tak potom máme zaděláno na obrovský problém, protože Německo v určité chvíli nám ty migranty bude vracet. Ano, ano, budou nám je vracet, protože tam nechtějí. A navíc zatím teda neprosadila Evropská komise to, co usiluje už 2 roky tvrdě, a to zrušit hlasování v Evropské radě, to, kde jsou premiéři a prezidenti členských států, tak chtějí zrušit to hlasování ve shodě, to znamená s právem veta, a chtějí tam zavést to hlasování většinové, prostou většinou, což by ty malé státy totálně odepsaly. Teď to odmítlo Polsko a Maďarsko. Domníváš se, Radku, že si Evropská komise vymyslí totéž s jiným textem, jiným názvem, a že se to pokusí prosadit znova, jako to udělali s Evropskou ústavou? Tu tehdy Irové a Holanďani nebo Nizozemci odmítli v referendech, takže podle tehdejších norem Evropské unie to bylo jednou provždy ztracené. No a co udělali? Za krátký čas vypracovali něco podobného a nazvali to Lisabonskou smlouvou, jenom s tím, že už to schvalovali parlamenty, které samozřejmě jim šly na ruku, a ne lidi v referendu. No a Lisabonskou smlouvu podepsali všechny státy, včetně České republiky, když ji musel jako poslední z členských zemí ratifikovat, musel prezident Václav Klaus, který to nechtěl ratifikovat, ale hrozilo mu v podstatě lékařské uznání být nesvéprávným. Takže to raději podepsal. Nehrozí něco podobného s tím veto Maďarska a Polska teďka? Neudělej to zase jinak a nezmění si to hlasování ve většinové? Tak jestli bychom se tady mohli bavit o nějaké demokracii v Evropské unii, tak ta demokracie se limitně blíží nule, protože rozhodují samozřejmě ty největší státy a hlavně tam jaksi rozhodují nikým nevolení úředníci. To je první věc. Druhá věc, co se týká, když to nejde touto dírou, půjde to jinou dírou, no tak samozřejmě ti úředníci si vymyslí něco podobného, nazvou to nějak odlišně třeba, ale bude se tam v podstatě jednat o to též. My jsme totiž vstupovali v tom roce
2002 úplně do jiné Evropské unie. 2004. To bylo vlastně, já se to pletu s notem asi. To bylo zase 2000, si myslím, že jsme tam vstupovali akorát na to bombardování nějak. Ne, to bylo 97 jsme vstupovali, nebo 98, tak nějak, do NATO. Já si to my jsme nějak vstoupili a pak se hned humanitárně bombardovalo. Ano, se hned humanitárně bombardovalo, takže to bombardování bylo, myslím, 99. Jo, ale nejsem si tím jistý, ale vím pozitivně, že my jsme vstoupili 1. května 2004 do Evropské unie. No, ale to byla úplně diametrálně úplně jiná Evropská unie a tam se jednalo tedy ještě o svrchované státy, ale bohužel o nějaké svrchovanosti, když tady jsou kritizovány národní státy jako Maďarsko, Polsko a podobně, že neposlouchají Brusel, no tak o nějaké demokracii tam skutečně nemůže být absolutně žádná řeč a o tom, že jim zadržují finanční prostředky a tvrdí, že v Maďarsku není demokracie, no tak kdyby tam nebyla demokracie, tak tam Viktor Orbán nevyhrává několika volby za sebou a jako ti lidé ho nevolí, kdyby to dělal špatně. Tak já si osobně myslím, že Viktor Orbán má obrovskou podporu od lidí a také se o to Maďarsko stará, tak aby zůstalo i nadále suverénní zemí. Snaží se o to zaplať pán Bůh, aspoň někdo. Radko, mám tady další téma, další problémy. Byl tady velmi, velmi výborný vojenský analytik, pan Štefec, který ale je skeptický vůči SPD a on tady řekl, já se nehádám s našimi hosty, protože má každý právo říct si svůj názor. Já mám názor třeba jiný, ale jako nejsem tady o to, abych se s lidmi hádal. Protože to nepovažuji, zkrátka se mi to nelíbí. Ale teďka tady máme tebe z SPD. On tvrdil totiž, že SPD nemá v podstatě zájem dostat se do vlády a má pravdu v tom, že dneska tu vládu bude tady, nebo ty volby bude ovlivňovat ta americká přítomnost, ta americká ambasáda, to je celkem jasné. Ale že to otázka zní, má eventuálně SPD dostatek fundovaných osobností na to, aby se stali ministry a členy vlády? On tvrdí, že ne. Já si myslím, že takové osobnosti tam jsou. No tak my bychom velmi rádi převzali tu vládní odpovědnost, protože to, jak to vede vláda Petra Fialy, to je naprosto tristní a úplně, úplně mimo chápání, jakékoliv chápání kohokoliv, kdo alespoň elementárně rozumí tomu, že rozpočet, tedy třeba domácnosti, je má dáti a dal. Ve firmě to je velice podobné a ten stát se nedá řídit stále s většími a většími dluhy a pokud nemáte peníze, tak si přece nemůžete dokola půjčovat, protože ti lidé, kteří to takhle vedli, tak končili v exekucích. Takhle to přece není možné vést. A my máme, řekl bych, dostatek odborníků jak přímo ve straně, tak i mimo stranu a jsou to odborníci, kteří jsou uznávaní, já je tady nechci jmenovat, protože možná by v této fázi to pro ně byl nějaký polibek smrti, ale jsou to skutečně, máme odborníky na energetiku, máme odborníky na zemědělství, máme odborníky na finance, takže máme odborníky na vnitro, na armádu, takže není vůbec problém, jak si ta místa obsadit. A bylo by to podobné, jako když třeba kdysi dávno se sestavovaly úřednické vlády, tak také to nebyli straníci, byli to třeba lidé úplně mimo politiku, ale byli to odborníci na slovo vzatí. A my máme i v SPD spoustu odborníků, kteří jsou schopni vést ministerstvo a pracují na manažerských pozicích v poměrně řekl bych, velkých firmách. Ale v té současné době, kdy tu vládní odpovědnost má vláda Petra Fialy, tak teď skutečně každý den, který ta
vláda Petra Fialy je u moci, tak přicházíme do mínusu o 1,1 miliardy korun. Každý den Fialovy vlády. Takže my říkáme, už aby byl Fialovy vlády konec, aby konečně přestalo zadlužování České republiky na generace dopředu. Aby ty peníze, které státní rozpočet vybere, nebo stát vybere, tak aby byly využívány efektivně ve prospěch občanů České republiky, ale nikoliv na to, aby jsme financovali nesmyslné projekty, anebo aby jsme ty peníze posílali mimo Českou republiku do bezedných černých děr. Na to skutečně nemáme peníze. Takhle to prostě dělat nelze. Víš, Vladimíre, ono, jako my nemůžeme, jako když máš polorozpadlý barák a půjdeš do banky, půjčíš si tam a koupíš si Ferrari, tak si všichni budou klepat na hlavu. Ale přesně tohleto dělá česká vláda. Přesně tohleto. No právě já jsem dokonce zaregistroval rozhovor bývalého ministra Tlustého, který byl členem ODS, mám dojem, že už není, protože říká, že v této ODS už nemůže zůstat. A ten tvrdil, že to, co dělá současná vláda, tak je to spirála, finanční spirála smrti, která nemůže skončit jinak, než podobným státním krachem a bankrotem, jako bylo v Argentíně. Takže náš dluh teď někdy v květnu dosáhl už, teďka myslím, že 3 bilionu korun. Máš pravdu, já jsem to zachytil taky a ještě jsem zachytil jeden rozhovor pana Václava Klause staršího, pana prezidenta bývalého, a on říkal, že vláda se chová zločinně. Já bych dokonce se nebál říct, že v současné situaci už to skutečně je zločinecká vláda. Protože v případě, že Českou republiku vede tam, kam ji vede, tak to už není skutečně samo sebou, ale mně už to připadá jako nějaké spiknutí za účelem zlikvidování České republiky. Ano, jako celku, jako národního státu, ano. No, co říkáš, Radku, na to? Já jsem se dočetl na mainstreamu, prosím, na Novinkách, a ten se nedá, novinky se nedají nazvat objektivním zpravodajstvím, tak jsem, že noví důchodci, kteří dovršili důchodového věku v roce 23, tak Čech nedostali, tedy dejme tomu, tam bylo napsáno, když přišel do důchodu v únoru, 1. února, tak do, myslím, minulý týden jsem to četl, tak do toho dne, minulý týden, nedostali ještě ani jeden důchod, na který mají nárok ze zákona, protože ho ta sociálka například z vlády a ministra sociálních věcí, tak ho zadržují, aby měli víc rozpočtu. A to je zločin proti lidskosti. Ti lidé, se tam psalo, aby měli z čeho žít, tak zaprvé ti rozumní měli něco našetřeno, takže z toho velmi skromně žijou, z těch našetřených peněz, ale když jim potom už dojdou, protože náklady na život jsou dneska a na bydlení a na topení strašně drahé, na energie, tak si půjčujou. Jak je možné, že stát několik měsíců nevyplácí zákonný důchod? My jsme v tomto smyslu měli i interpelace na pana Jurečku, protože no, Jurečka. Je to tristní, trvá to od loňského podzimu, v podstatě, kdy lidé se do půl roku nedočkali svého důchodu a navíc jim Všeobecná zdravotní pojišťovna ještě posílala upomínky, že nemají zaplaceno zdravotní pojištění. To znamená, stát jim nevyřídil důchod a ještě po nich Všeobecná zdravotní pojišťovna chce pojištění, protože stát to za ně neplatí, protože ten důchod jim ještě nepřiznal. Já bych řekl, že tohle to je úplně neskutečná arogance Jurečkova ministerstva a určitě ty priority tam jsou nastaveny jinak, aby to brali tu podporu a všechny tady ty věci, aby to brali jiné skupiny obyvatel, ani ne třeba z České republiky, ale potom se nestíhají vyřizovat, nebo nestíhá se vyřizovat ta agenda,
pro kterou je ta správa sociálního zabezpečení primárně určena, tedy pro to, aby byly přiznávány důchody důchodcům starobním, kteří na to mají nárok, a ne aby na to čekali 6-7 měsíců. To je úplně, to je mimo mísu a za to by skutečně pan ministr měl nést odpovědnost, plnou odpovědnost, ale ty výmluvy jeho ty lidi nezajímají. Ty lidi je fakt jako, to je opravdu na rezignaci ministra práce a sociálních věcí, protože on se není schopen postarat o ty důchodce, kteří šli do normálního běžného starobního důchodu. To je naprosto tristní situace, která by se neměla nikde v žádné zemi opakovat tak, jak se to opakuje v České republice. A ty lidé skutečně 6-7 měsíců jsou bez důchodu. A na co říkal pan ministr na tu interpelaci? No, že toho je moc, že je hodně předčasných důchodů a že lidé jdou do předčasných důchodů a právě z toho vychází potom Ministerstvo práce a sociálních věcí jaksi ve své důchodové reformě, kde tedy chcou znevýhodnit ty lidi, kteří už nemohou pracovat, jsou na tom zdravotně špatně a chtějí do důchodu dřív než 65 nebo 68 letech, tak těm to chtějí ještě osladit tím, že jim ten důchod přiznaný potom budou daleko víc krátit, než je tomu tak v současnosti. Ano, ano, to jsem se taky dočetl. Ale na druhou stranu, to je na trestné oznámení těch lidí, co nedostali peníze, ale co si budeme povídat, ta justice je plně pod vlivem politiků, jde jim na ruku, já to viděl na vlastní kůži, jsem to zažil, takže ty lidé můžou dávat trestní oznámení, policajti to odložej a budou radši stíhat lidi, kteří něco napíšou na Facebooku. No, tak na to tam je celý oddělení a samozřejmě je tam spousta nevládních neziskových organizací, které to monitorují a dávají podměty oddílu z NCOZ odštěpenému, který se jmenuje TEK, terorismus, extremismus a kyber. No a tam právě v tom kyberprostoru oni loví a vyhledávají vyjádření souhlasné, nesouhlasné s vládou a pak podle toho se to řeší. Zda to je trestný čin nebo jenom přestupek. Ovšem jenom v jednom gardu tedy. Ano, v jednom gardu. Tato vláda podle evropského Eurostatu, tak tato vláda má nejnižší důvěru z Evropské unie a premiér Fiala má nejnižší důvěru z celé Evropské unie, z premiéru celé Evropské unie. To přece o něčem vypovídá. No tak určitě to vypovídá o té kvalitě té vlády, jako naprosto přesně, ale on tam premiér, já nevím, jestli se mi to podaří teďka najít, ale měl takový celkem zajímavý oxymoron, jak se říká, a ten oxymoron teda, ten se mu opravdu povedl, protože já ho možná najdu. Chviličku, možná mě to bude trvat, ale zachytil jsem to někde na Facebooku a on tam, myslím, prohlásil něco v tom smyslu, že v případě, že je všechno špatně a všechno se hroutí, tak je to známka toho, že jdeme po správné cestě. Já úplně nevím, teda jestli když je všechno špatně, tak jako, že jdeme po správné cestě, tak to úplně s tím asi nesouhlasím, ale když to pan premiér říká, tak to asi bude pravda. Každopádně je tragédie českého národa, českých voličů, českého voličstva, že v roce 2021 volili tak, jak volili a umožnili této pětikolce vůbec vládnout. Protože bylo naprosto zřejmé, že za každé vlády, na kterou se podílela ODS, tak se dostávala republika do finančních problémů. Oni, když jsou v opozici, tak všechno vědí, že by dělali líp a když se dostanou k moci, tak to jde do kélu všechno. Zadlužování, Tošovský, začal s tím Klaus,
Tošovský, ten, teda ne Tošovský, ten Topolánek. No Tošovský ten taky, ty si říkáš, tam byli odborníci na slovo vzatí. Tošovský to byl takový odborník v provizorní vládě, nebo v úřednické vládě, že aniž na to měl pouvoir, tady jako právo, tak prodal veškeré, nebo téměř veškeré zlatý poklad České republiky v době, kdy zlato bylo na své historicky nejnižší ceně. Tak my jsme prodali spoustu tun zlata, takže nám toho zbylo teďka jen minimum a i Slovensko má asi třikrát víc zlata zásob zlatého pokladu, než máme my. A to byl ten úředník, úřednické vlády, ten odborník Tošovský, ale za Topolánka se začal rozkrádat, už před ním vlastně se začal rozkrádat důchodový fond, to bylo za Klause, Topolánek si půjčil další peníze a teďka oni křvou, že nejsou na důchodovém účtu, na tom fondu důchodovém peníze. Radku, ale tam bylo 30 miliard, které se rozkradly, nevím, na co se použili, a už je tam nikdy nikdo nevrátil. Já se obávám, že je tam nikdy nikdo nevrátí. Byla to taková jaksi železná zásoba na doby horší a tak dále, ano. Ale oni to použili na sanaci rozpočtů v těch dobách, kdy tedy byly u vlády. Já přesně nejsem schopen popsat jaksi ten okamžik, kdy se to účetně převedlo ty peníze někam jinam do toho rozpočtu. To už je tak daleko, že už si to nedokážu ani na to vzpomenout, ale je pravda, že co se týká prodeje toho zlata, těch zlatých hmotných rezerv České národní banky, tak to byl skutečně zločin pana Tošovského a on za to dostal potom teplé místečko v nějakém bankovní domě ve Spojených státech. Dokonce ho ukazovali v televizi, jak tam jezdí z Ferrari rychle a jak ho honí policajti. Takže to opravdu byl majstrštyk. Navíc za to nakoupil nějaké německé dluhopisy, takže předpokládám, že si s tím teďka Česká národní banka tapetuje uvnitř záchody. Ano, aby to ano, ano, ano. A my jsme měli po rozdělení federace české nebo československá, tak nebo České a Slovenské federativní republiky, nebo jak se to jmenovalo předtím, než to teda pánové rozdělili. No tak celkem jsme měli asi 137 tun, z toho těch asi zhruba 40 tun zůstalo na Slovensku v tom poměru a u nás zůstalo necelých 100 tun, no a myslím si, že tam je nějakých 6-7 tun zbytek. Ano, ano. Protože z něčeho se tiskly ještě pamětní mince po dobu minulých asi 5-6 let. A všechno včetně tedy i historických sbírkových věcí, ať to byly prsteny, náušnice, řetízky a tak dále, co tam dávali lidé při založení Československa v roce 1918, tak všechny tyto historické artefakty on v podstatě prodal za nejnižší možnou cenu. Z mého pohledu je to naprosto zločinný prodej a já bych se nebál říci, že mafiáni v Chicagu Tošovskému nesahali skutečně ani pokotníky, protože něco takového spáchat za bílého dne, to je opravdu krádež století. No přesně tak, on tam v podstatě prodal i historický artefakty ze zlata, které tady měly nesmírnou cenu, mnohem větší než cenu zlata, a to byly předměty, které tady byly vyrobené třeba ve středověku. A on to prodal za cenu zlata, za cenu cihličky. No, neskutečný zločinec. A na toho je naše spravedlnost krátká. Já se tě ptám, Radku, zažil jsi někdy jednou informaci, že by byl pan Tošovský zván k výslechu a že by musel vysvětlovat, proč a komu a to prodal, proč nás okradl takhle za nesmyslné dluhopisy? Já jsem to nikde nečetl. Je beztrestný. No, já se obávám, že dokud nebude zavedena hmotná trestní odpovědnost politiků, soudců a podobně, tak
tak to tady nikdy nebude v pořádku a nikdy to nebude jaksi postižitelné, protože oni ty politici spoléhají na to, podobně jak v kauze Dozimetr, že budou asi doživotně kryti tou politickou stranou, ale jak vidíme, no tak kauza Dozimetr asi už narostla do tak obludných rozměrů, že už i policisté z NCOZ se to rozhodli řešit, protože jak si mít zavřené oči před takovýmto jednáním, to už by byl opravdu, opravdu vrchol, to už by ta policie byla jenom na ozdobu. Já jsem, Vladimír, ještě našel přesné znění toho oxymoronu, takže citát Petra Fialy, cituji. Ano, nevyvíjí se to dobře a to jen dokazuje, že jsme na správné cestě. Tak to je celé. To je logika, co? To je logika. No. Ano, to je logika. To je neskutečné. Neskutečné. Takže, vážení přátelé, my se blížíme s panem Radkem Kotenem k závěru první hodiny našeho povídání. My si budeme povídat i příští hodinu po přestávce, ale vy můžete klást otázky na pana Kotena na telefon 731 720 756, a kladli jste mi otázky na, co se týče SPD. Já jsem vám tehdy, nevím, si nepamatuju komu, byl to někdo z našich posluchačů, říkal, ptejte se, až tady bude někdo z SPD, ať tady bude Radek Koten, Tomio Okamura nebo další, tak těch se ptejte. Já nejsem členem SPD a natož, abych byl někde v nějaké funkci. Takže teď máte příležitost se ptát Radka Kotena. Takže pište, volejte a my si teď dáme, Radku, 4 hodinky přestávku na občerstvení a ve 4:15 se budu zase těšit na slyšenou, ano? Ano, domluveno. Máme po přestávce a já volám Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, jsem na příjmu. Takže ještě jednou dobrý večer přeju. Dobrý večer. Takže, teď jsem se o přestávce dočetl, že Zelenský přistál v Praze za enormních bezpečnostních opatření, kdy jeho přílet byl do poslední chvíle utajován, hrad byl pro veřejnost uzavřen, setká se s jejich prezidentem Pavlem a předmětem schůzky bylo poskytnutí záruky na další pomoc ve válce s Ruskou federací. Tak to jsem se dneska dočetl teď o přestávce. No, tak situace je taková, jaká je. Já si myslím, že tady se asi jedná o ten summit na to, který bude probíhat ve Vilniusu. A ano, ano, ano. Samozřejmě Ukrajina má asi enormní zájem o to, aby vstoupila do těch euroatlantických vazeb, aby vstoupila do NATO, ale podle mého názoru to v tom válečném stavu není úplně možné, protože to by tím pádem celé NATO se ocitlo jaksi ve válečném konfliktu. Takže tam si myslím, že ten postup je asi úplně, úplně jiný. Podle mého názoru by mělo tedy dojít napřed na nějaká mírová jednání, zastavení bojů, nějaké poválečné uspořádání Ukrajiny. A co se týká nějakého vstupu Ukrajiny do NATO nebo nevstupu Ukrajiny do NATO, tak tam si myslím, že to je běh na poměrně dlouhou trať, protože my jsme museli plnit různá kritéria, které se obávám, že v této chvíli skutečně ukrajinská armáda asi není schopna splnit, ale hlavně stále tam probíhá vojenský konflikt. Takže v této situaci skutečně nikdo nemůže vstupovat do Euroatlantické aliance, aniž by celá Euroatlantická aliance byla tímto vstupem vtažena do toho konfliktu. Pokud se nepletu, Radku, když tak mě oprav, tak v té legislativě NATO je, že přijetí nového člena musí odsouhlasit všichni stávající členové. A samozřejmě, pokud to neodsouhlasí jeden z těchto členů, tak ten vstup toho
kandidáta tam neproběhne. Turecko zablokovalo vstoupení do NATO Norsku a Finsku a oni přesto, že to vetoval Erdogan, tak přesto se snaží to nějakým způsobem obejít. Už jsem taky se dočetl, že právě z toho důvodu, že nemůže vstoupit do té aliance nebo paktu válčící strana, tak toto říkal Erdogan. Já jsem zvědavý tedy, jak ten kongres v tom Vilniusu dopadne. Protože mám, a to je moje otázka na tebe, nemáš strach z toho, že oni nedodržují veškeré žádné smlouvy, nic takového, dělej si, co chtějí. Nemáš strach z toho, že jakmile by tam přijali teďka během té války Ukrajinu do NATO, že bychom se okamžitě stali členy válčícího toho paktu válčící strany, tak jak o tom tady informoval pan náčelník generálního štábu Řehka, že bychom od první vteřiny byli ve válce s Ruskem? No, netuším, jaké informace má pan generál Řehka. Samozřejmě to jeho vyjádření znělo tak nějak, jaksi poněkud určitě v těchto věcech. A to nebezpečí si myslím, že tady hrozí vyvoláním i nějaké případné provokace na bojišti nebo na území například Záporožské elektrárny, protože jak jsme se doslechli někdy týden 14 dní zpátky, tak jeden z představitelů americké administrativy tam jaksi vyhrožoval, že pokud bude nějaký radioaktivní incident na území Ukrajiny, tak samozřejmě to bude aliance řešit. A vzhledem k tomu, že se pohybuje tady v Evropě, to letadlo, já nevím přesně, jak se jmenuje, ale je schopné měřit jaksi radioaktivní stopové prvky v atmosféře a brouzdá tady Evropou a nad Ukrajinou a tak dále. Je to samozřejmě americké letadlo. A teď je otázka, na co je americká administrativa připravena. Zda tedy, když už je tady přesunuto to letadlo, takže ten incident bude, i kdyby na chleba nebylo. A pokud by nebyl, tak stejně bude. A to je spíše otázka, to je spíše spekulace taková. Takže já z toho mám celkem strach, protože Černobyl jsme si tady zažili. V těch 80. letech a ty následky s těmi se potýkáme ještě dodnes. Takže pokud by k takovému incidentu došlo, tak samozřejmě za něj ponesou odpovědnost i všechny vlády, které podporují tu eskalaci toho napětí. A bohužel musím konstatovat, že naše vláda tu eskalaci podporuje. Jako jeden z čelných představitelů. Samozřejmě ty dodávky zbraní, čím dál tím sofistikovanější zbraňové systémy, čím dál tím víc munice, prostě všechno se stupňuje ad absurdum a tady mělo být několik ofenzív, napřed měla být zimní, pak měla být jarní, pak měla být letní ofenzíva a když měla být ofenzíva, tak z ničeho nic vyletěla do vzduchu Kachovská přehrada. Kdo to udělal nebo neudělal, o tom tady můžeme jenom spekulovat, ale já mohu spekulovat, komu to bylo ku prospěchu. Jo. A vzhledem k tomu, že pitnou vodou Kachovská přehrada zásobovala jaksi zejména ta území, které byly pod kontrolou Ruské federace, tak ve prospěch těch lidí, kteří na těch území žijou a potřebují vodu pitnou a užitkovou pro svůj život, tak asi ve prospěch tady těch lidí, kteří tam žijou, to nebylo úplně. Takže můžeme jenom spekulovat, v čí to bylo prospěch. Ono jsem taky dočetl jsem se, že to je další moje otázka, co na tvůj názor,
že obě strany, jak ruská, tak ukrajinská, obvinují jedna druhou navzájem, že se chystají na takový teroristický čin právě na tu záporožskou elektrárnu, která je největší jadernou elektrárnou v Evropě. Měl jsem tady nějakého jaderného odborníka, který tvrdil, že ji Rusové odstavili, protože tam právě díky té Kachovské přehradě tam není dostatečné chlazení, takže ji odstavili. A teďka se obě strany obvinují, že chtějí tam tu jadernou elektrárnu nějakým způsobem vyhodit do vzduchu. Já se ptám, tady to starořímské kví bono, komu to prospívá. Jestliže tam Kachovskou teda tu záporožskou elektrárnu mají obsazení Rusové, proč by si ji vyhazovali pro boha do vzduchu? No, oni tam mimo jiný, teda přímo uvnitř toho objektu, jsou experti Mezinárodní agentury pro atomovou energii. Jo? To je to MAAE. MAAE. Přítomní. Ty tam teda jsou. A podle jejich jaksi dobrozdání, tak v uplynulých dnech a týdnech kontrolovali části zařízení a také některé úseky, které jsou okolo toho velkého chladicího rybníka, že jo. Tam prováděli nějaký pravidelné pochůzky i v tom celém areálu té elektrárny a zatím žádný nálože, žádný miny, žádný bomby tam v podstatě nenašli, nebo nějaký náznaky, že by to bylo zaminovaný a byly tam výbušniny, že to vletí do vzduchu, takže to dneska to uvedl generální ředitel Rafael Mario Grossi, jo. A jestli tady to uvádí ten generální ředitel, který je o tom informován těmi odborníky, kteří tam jsou v té záporožské elektrárně, tak se to dá brát jako takové ujištění, že na tom místě tam nikdo nic nezaminoval. V případě, že to bouchne nebo že tam vybuchne například to vyhořelé palivo, které je uskladňováno venku a přistane tam nějaká externí řízená střela, nebo to někdo bude odstřelovat zvenku, no tak samozřejmě ten incident tam může vzniknout, ale my to nevíme, kdo o to má zájem. My to nevíme, nebo zda o to někdo vůbec má zájem, ale už tady probíhá komunikace, že by se to mohlo stát. Přesně tak, já jsem to četl taky. A mě to děsí, že v podstatě někdo tady spekuluje a jedna druhou stranu obvinuje, že se to v podstatě stane. Mně skutečně nedává smysl, že ty vojáci, kteří teda s odborníky z té agentury pro atomovou energii, že by byli uvnitř a čekali by, že si to pod prdelí vyhodí, jako s odpuštěním, jo? To takhle, když to řeknu. To by mi skutečně nedávalo smysl být v té elektrárně a vyhodit si to. Jako čistě logicky by mi to nedávalo smysl. Mně taky ne právě. A navíc čínský prezident Xi Jinping varoval, ale nabádal Vladimíra Putina, aby neuvažoval o použití těch omezených, těch malých jaderných pum v této válce, a Putin mu odpověděl, že to nemají v úmyslu. Takže pokud se něco takového stane, protože zase jsme se dočetli informace a také z otevřených zdrojů, že ukrajinská strana je těsně před dokončením takzvaných špinavých bomb. To znamená z toho vyhořelého plutonia. My nejsme schopni žádným způsobem ani ověřit, ani nějakým způsobem potvrdit. Já z toho mám skutečně strach, protože ten Černobyl tady do vzduchu uvedl poměrně velké množství těch látek, které se tady pohybovaly, rostly tady houby jako blázen. Stromy měly přírůstky půl metru až 3/4 metru ročně, takže to třeba u smrků tam to bylo úplně markantní. A pokud si v dnešní době skácíš nějaký strom a odpočítáš si ty letokruhy, tak jenom vidíš takových 6-7 let
někde, že ty přírůstky v podstatě na tom dřevu byly třeba dvoj až trojnásobné, zejména tedy, pokud si to odpočítáš až k tomu výbuchu v Černobylu. Ano, do toho. Takže já se obávám, že nás to tady ovlivňuje ještě dneska a ta stopa je v podstatě ve všech těch organismech, v těch stromech, všude to je vidět. Tak jdeme na otázky posluchačů. Přečtu první SMSku. Dobrý večer, pánové. Já jsem zase viděla na YouTube, jak si ty ukrajinský papaláši postavili nové vily a koupili ty nejlepší auta. Tak všichni asi tušíme, kam peníze zmizely. Ukrajina je černá díra. Nejlepší na naší hloupé politice je, že budeme platit vše nejen Ukrajincům, ale i Američanům. A my tu můžeme klidně chcípnout podle zrádců ve vládě. Hezký večer, Silvie Sůstí. Tak měl by si k tomu, co napsala Silvie Sůstí, komentář? Já s ní souhlasím. Tak samozřejmě, kam Fialová vláda směřuje ty peníze, tak to vidíme podle těch skotků, protože loni byl enormní výběr DPH, protože ty ceny šly raketově nahoru. Ano, samozřejmě ano. I ty pohonné hmoty byly enormně vysoké a příjem ze spotřební daně a z DPH z pohonných hmot byl také enormní. A přitom vláda loni hospodařila také s mínusem, takže si tady musíme položit otázku, kam ty peníze šly, kam byly směrovány. A pokud vládě stálo za to zebrat důchodcům na valorizacích každému důchodci do konce tohoto roku 7 000, pokud jim to skutečně stálo za to, tak asi všichni vidíme, kam ty priority směřují. Co se týká jaksi žebříčku zemí, které mají opravdu velkou korupci, tak Ukrajina tam je skutečně na některém z těch naprosto čelných míst v tom žebříčku a říká to Eurostat. Tak jako ano. Já bych asi v tomto případě bych jim byl schopen věřit, že to tak je. A mě překvapila jedna věc, jo. Ta mě překvapila, protože České dráhy pořádají, nebo vypravují vlaky směrem na Ukrajinu za poměrně výhodných podmínek, ale zase si říkám na druhou stranu, v případě, že tady ti lidé požádali o tu ochranu, tak potom nechápu, jakým způsobem se mohou pohybovat jako na tu Ukrajinu, kde jim hrozí tedy nebezpečí, a zase zpátky, a jestli tam teda dělají nějaký zájezdy, dobrý, já jim to neberu, ale potom by tady měli ztratit jaksi to právo tady mít nějakou ochranu, protože v případě, že tam jezdí na dovolenou do země, teda kde jim hrozí nebezpečí, tak jsou možné pouze, nebo jsou možné dva scénáře. Buď to jim tam teda to nebezpečí už nehrozí, a nebo tady jenom v podstatě využívají nebo zneužívají ten náš systém té podpory, jo, té azylové politiky. A mně ani jedno, ani druhé nedává úplně smysl, teda pro Českou republiku, pro ty, kteří to využívají nebo zneužívají, pro ty to smysl dává, ale pro nás, pro Čechy jako daňové poplatníky, to ten smysl skutečně nedává, protože proč bychom měli poskytovat ochranu někomu, kdo v podstatě tady zebere dávky a jede zadarmo jako vlaky Českých drah, zase zpátky do toho místa, kde mu hrozí to nebezpečí. Mně to nedává smysl. A navíc jsem se to četl na mainstreamu, myslím, že to bylo na IDESu, že ty vlaky jsou přeplněné a děti, které tady chodili do školy, tak před koncem školního roku vyprávěli, že jedou na prázdniny k babičce na Ukrajinu, babičce a dědovi na Ukrajinu. Jo, takže tady jasně vidíme, jak to všechno tady s tou podporou vypadá. Na druhou stranu, máš pravdu, já těm Ukrajincům se nedivím, protože když tady tu příležitost mají přijít tady lehce k penězům, na co by tam dřeli za pár hřiven, když tady se mají jako prasata v žitě, no a našetřili si peníze, jedou ještě za pakatel se podívat zpátky, jak jim tam stojí barák, protože tam, co jsou většina, tak tam se neválčí, jsou tam na dovolenou, ukážou tam, jak se mají u nás dobře, no a zase sem odjedou a zase dostanou další dávky. Blbej, kdo dává, blbější, kdo nebere. Takže my jsme takový stát, že my okrádáme naše lidi, naše důchodce, kteří poctivě celá léta pracovali a rozvíjeli a přispívali k tomu našemu
rozpočtu a raději to dáme lidem, kteří sem do našeho systému nedali ani halíř a přijedou si sem jenom pro peníze a pak si zase odjedou na dovolenou na Ukrajinu. Já to taky nechápu. No ne, tak je to zodpovědnost nezodpovědných, protože v případě, že by se skutečně trestně právně zodpovídali za ty své kroky, které tady tato vláda jako činí, tak pak by se musela chovat asi jinak, ale vzhledem k tomu, že jim nic nehrozí, naopak těm, co je kritizují, hrozí zas nějaké problémy, tak nevím, no. Já jsem si vždycky říkal, že ta pluralita názorů, kterou nám tady sliboval tehdy Petr Pithart po roce 1989, a on si myslím, že byl premiérem ještě za federativní vlády, že jo? Českým premiérem. O českým ano, premiérem. Ano, tam byl český premiér, slovenský a byla federální vláda ještě. Protože federace skončila 31.12.1991. No a on v té době tvrdil, že teda konečně tady máme pluralitu názorů, že skutečně si tedy jako ty názory, že si budeme poslouchat a můžeme tedy o tom diskutovat, aniž bychom tedy měli nějakou újmu, nebo abychom měli svobodu i po tom projevu, takže teďka už to bude všechno zalitý sluncem, ale my jsme se opět dostali do doby, kdy teda už člověk musí opravdu velmi, velmi vážit slova, tak aby to nebylo žalovatelné na základě nějaké předsudečné nenávisti, nebo jak oni to nazývají, anebo na základě toho paragrafu třeba jako si to měl v tom trestním oznámení tehdy ty, když tě začali stíhat za to, že jsi zdovolil odvysílat pořad na nějaké téma, tak to už opravdu se dostáváme někam úplně jinam. Tak on pan premiér Fialenko řekl, že tady máme svobodu slova, že si každý může říkat, co chce, ale už nedodal to, že většině případů to může říct jenom jednou. No. Jo? Tak jdeme dál. Bohužel. Zdravím pánové, před lety jsem slyšela z úst politika, že tu nikdy nebyl důchodový fond, to vymysleli prý nepřátelé režimu, píše paní Dosedělová. Já se o tu politiku zabývám tou politikou velice podrobně už dlouho a jistě pamětníci mi dají zapravdu, že se to probíralo i v diskuzích na veřejnoprávní televizi české právě o tom, i včetně částek, které si z toho důchodového fondu vytáhl premiér tehdy Klaus a po něm to dodělal z posledních zbylých peněz, co tam zbylo, tak to vytáhl Topolánek. Ten to tehdy říkal televizi a já si to pamatuju a dalo by se to dohledat v tom archivu, jestli to nezrušili, že řekl, že si to jenom půjčuje do rozpočtu a že to potom, až bude přebytečný rozpočet, vrátí. Takže ten důchodový fond tady byl a bylo na něm, já jsem se doslechl, 30 miliard korun. Takže to není, ty politici potom už jenom to říkali ti, kteří to pomáhali rozkrát. Já bych Vladimíre řekl, že to je, že oni politici už to relativizují, to znamená, mohly tam být peníze, ale ty nebyly úplně určeny pro důchodce, ale byly tam, jako proč by si je nevzali, že jo? Tak se použili. Ano. A stali se součástí rozpočtu, no. Takže ta relativizace v podstatě u všeho probíhá pořád stejně. Přesně jsi to pojmenoval. Já si pamatuju, že tenkrát Klaus, když si tam bral první ty peníze z toho, tak řekl, že žádný oddělený důchodový fond není. Že tam sice jsou peníze na nějakém důchodovém účtu, ale ten je součástí státního rozpočtu a tudíž lze s ním nakládat jako s každou jinou kapitolou státního rozpočtu, to znamená přesouvat. Jo? Takže takhle to myslím, Vladimíre, že teď to řekl přesně tak, jak to bylo. No, ano, tak já si to pamatuju moc dobře, protože jsem se rozčiloval už tehdy. Tak Radku, jdeme na další dotaz.
Dobrý večer. Nepochybuji o tom, že nám od převratu vládnou darebáci. Ovšem Fialův oxymoron logiku má. Jsou na správné cestě nás zlikvidovat přesně podle rozkazu. Na Lipavského přitroubí kec o dovolené na Krymu bych řekla, že celá ta banda patří do Krymu. Zabavení rozkradených majetků a nejvyšší trest za vlastizadu. Jinak děkuji za výborný pořad a přeji vám hezké léto. Chci Mírka a volička SPD, Blanka T. z Brna. Tak Radku, prosím. No, tak ta dovolená na Krymu, ta vyvolala spoustu humorných různých tweetů a takových těch obrázků s paní Zacharovou a s panem Lipavským v hlavní roli. Protože ta dovolená na Krymu skutečně má několik různých podob. Já jsem dokonce viděl i obrázek, jak tam jsou všichni v takovým pruhovaným a jsou tam za mřížema, jo? Takže ten Krym může mít různý podoby. ale mě to spíš pobavilo, tady ty jako humorní obrázky. My jsme totiž dřív měli Dikobraz. Ten Dikobraz, nevím, jestli ještě vůbec se prodává nebo jestli existuje, ale... Myslím, že už ne. Mě mnohdy ty kreslený vtipy, které tam byly, a bylo to v tom jiném režimu, tak oni se dají aplikovat pořád. Ano, ano. Já bych se ale zeptal, Radku, nečetl jsi náhodou to prohlášení o té dovolené na Krymu pana Lipavského v písemné formě? Mě by totiž zajímalo, jaké tam bylo I. Jestli tam bylo tvrdé, anebo měké I po R. No, tak to by totiž říct, hodně vypovídalo, jo? Kdyby to bylo totiž tvrdým I, tak to by byl poloostrov Krym. A kdyby tam bylo měkké I, no tak je to Krym zkrácené slovo od kriminálu. A možná, že teda už počítá s tímhle. Těžko říct, já jsem viděl opravdu jenom ty obrázky, celkem mě to pobavilo, i ta paní Zacharová tam byla celkem hezká, takže... Jo, no. Takže ano, ale máte pravdu, paní Blanko, že... jsou na správné cestě podle příkazu, protože příkaz zněl jasně a proto tam byli dosazení, proto tady byli nasazeni nejlepší spin doktoři, kteří měli oblbnout český národ voličský. Samozřejmě ten český národ voličský jim tomu přispěl vlastně nedisciplinovostí a hloupostí, aby se zrušili národnostní státy. Vždyť o to usiluje Evropská unie už dlouho. Česká republika jako taková zmizí a budeme region, budeme tady mít dosazeného gubernátora, nebudeme muset mít vládu, nebudeme muset mít parlament, nebudeme muset mít nic, budeme otroci, budeme poslouchat, dřít a oni nám občas dají nažrat. Takový je plán. No, tak to samozřejmě je jedna možnost, která začíná získávat nějaký reální rozměry. V případě, že to bylo myšleno takto, tak je to opravdu jako dobře plněný a velmi dobře plněný. Ale já si pořád myslím, ono někteří lidi ti řeknou, no a co, mě to je jedno, že u toho piva tam sedí a řeknou, mě to je jedno, jestli budeme Česká republika nebo EU, hlavně když nám dají prachy. No, to je sice hezký, ale jako... Nikdo asi nepochopil, že do té Evropské unie ty peníze napředáváme a oni nám pak zase zpátky něco vracejí. Protože ten provoz Evropské unie taky něco stojí. No a my budeme asi velice brzy už jenom čistý plátci a na to, aby nám někdo určoval, za co můžeme ty peníze utratit, jestli je můžeme dát zemědělcům na nějakou dotační politiku, anebo jestli je máme dát na nějaký jiný bohulibý účely, jako například na dostavbu a modernizaci našich dálnic, silnic a podobně, anebo jestli si musíme postavit v údolí rozhlednu povinně. No, to jsou právě ty absurdity. Lidem bych řekl, že v mnoha případech to je jedno, nebo že už rezignovali, nebo že volí podle obličeje, podle nějaký sympatie, třeba k obrázku, nebo ano. Nevím, já už si myslím, že v podstatě ty lidi
z toho tak zblbli z té propagandy, že oni už ani neví, co je pravda a co je lež a kdo jim lže. A jsou určitě i voliči ODS, kteří si pořád myslí, že to Péťa Fiala ještě jako zvrátí a že všechno bude zalitý sluncem a že zase budeme mít přebytkový rozpočet. A ono jim je v podstatě jedno, že jsme v mínusu. Jo? Důležitý je, že oni přinesou jako peníze z práce a že jako oni mají doma jako peníze. Že jo? Zatím ale ještě to, že ano. Za chvíli tady nebudou žádný služby a dopadneme podobně jako na té Ukrajině s rozmlácenýma silnicema, že tam jsou tankodromy, no tak to samozřejmě přijde, že jo, to na sebe nenechá dlouho čekat. Ve chvíli, kdy budeme předlužený, tak už se nebude nikam investovat a už se bude jenom ten stát nějakým způsobem udržovat, než se rozkrade teda úplně. Přesně jak to zpívali Kabáti v jedné ze svých písniček. Ano, krásné písnice, ano. Klondajk tady u nás. Jdeme na další dotaz. Tak vrchní představitel nacistické kyjevské chunty dosedl na pražskou Ruzin v 1954 za doprovodu stíhaček českým vládním letadlem. Dále jel po evropské. Zdravím, Petr z Dětkase. Takže díky za informaci. Já jsem jenom četl, že v 18.15 nebo tak nějak vylítěl z Bulharska nebo tak nějak a že by měl přistát, my jsme tady vysílali, ale vím o tom, že byl celý den hrad zavřený a celou tu dobu ta doprava byla odkláněná. Takže to bylo něco podobného, jako když jsem 15. března 1939 v půl čtvrté odpoledne na Pražský hrad měl přijet jiný takový představitel státu, který rád válčil, ale ten na rozdíl od tohohle Zelenského měl pod nosem takový kartáček. Radku? No tak, přistál, no, jsem zvědav, co tady dohodne. Osobně bych byl rád, kdyby se začalo jednat konečně o míru a o ukončení toho konfliktu. Myslím si, že mírové řešení v současné době je už skutečně na čase, mělo by být na stole a v případě, že se bude jednat tímto směrem, tak bych to bral. V případě, že se bude jednat pouze o dalších dodávkách zbraní a peněz. Dalších dodávkách finančních jako injekcích, tak mě to úplně jako efektivní nepřipadá, protože spíše tam je taková jakási nepřímá úměra. Čím více zbraní, čím více té podpory, tak tím menší jaksi vojenské výsledky z toho jsou a bohužel tím více je mrtvých na obou stranách. Takže to je to, co mě trápí. Ti mrtví, kteří už se nikdy nevrátí domů. A myslím si, že je skutečně nutné tento konflikt co nejdříve ukončit, tak aby už nedocházelo k krveproletí a ty matky, aby se jim synové vrátili skutečně domů, protože není nic horšího, než když matka vychová syna a on jí v podstatě přežije. Ona ho přežije, to tak. Jsem řekl blbě, ona ho přežije. No, co já jsem tam četl, tak on si přijel právě pro ujištění podpory v jeho spravedlivém boji a projednání postojů České republiky právě při tom nadcházejícím summitu v Vilniusu. Tak to jsem si přečetl. Ale teďka máme telefon, takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Svobodné rádio. Ano, přesně tak. Zdravím vás ve Svobodném rádiu, pane Kapale, a zdravím pana Kotena. A měl bych na pana Jura Zhané. Měl bych na pana Kotena takový dotaz. Jsem volič SPD a samozřejmě taky nesouhlasím s názorem pana Chtepce. Nesouhlasím. Já si myslím, že SPD má takové kapacity nebo má takový okruh lidí, kteří by vládnout mohli a daleko lepší než tady ta banda tady těch neumětelů na to. Ale myslím si, že by SPD a celá Evropa, vlastenecká Evropa, měla daleko zvětšit svoji spolupráci. Jenom se stačí podívat do Německa, kde vlastně se získává hlasy
strana AFD a sleduju paní doktorku Alici Weidel z Bundestagu. Jinak je to energická žena a nádherná žena. A má skvěle, skvěle do nich buší v tom Bundestagu. Skvěle, skutečně skvěle. A myslím si, že tady to by mohla být cesta SPD, kdyby měli zvýšit spolupráci tady s těmito stranami evropskými a spojit se proti tady této globalistické bandě. A když jsem slyšel, jenom tady odbočím tady toho Tošovského a tady toto, já věřím, že boží mlýny melou pomalu, ale jistě, a tady na ty zločince jednou dojde. A ještě mimo to bych se chtěl pana Kotena zeptat, jak je na tom, jak jsou na tom obžaloby řeporýského Pašíka. Jestli se něco s tím děle, jestli bude žalován, nebo jestli to je... Ne. To už se psalo, že policie to odložila. Aha, no tak to je takže špatně. On je beztrestný. Tak, to je špatně, to je velice špatně. Proto si myslím, že tady ta národovecká stránka tady těch evropských zemí by měla spolu skutečně spolupracovat a společně jít proti tady těm tarebákům. Děkuju, budu poslouchat. Dobře, díky. Naschledanou. Ale oni spolupracují, Radku. My máme samozřejmě, co se týká frakcí v Evropském parlamentu, tak tam jsme ve frakci společně s těmi stranami, které mají stejný program jako my. Co se týká spolupráce například s maďarským Fideszem, tak my jsme navázali kontakty prostřednictvím ministra zahraničních věcí Maďarska. A dále, co se týká německé AFD, tak tam komunikujeme také s panem Bystroněm a dá se říci, že vztahy máme velmi dobré. Ten programový přesah v podstatě, co se týká národních států, tak máme také. A ta spolupráce je samozřejmě nutná i na té evropské úrovni. A v případě, že... Co se týká Itálie, tam je zase Matteo Salvini a ta jeho liga, že jo? Takže to jsou všechno partnerské Marine strany, Le Pen. Jejich hodně v Evropě a samozřejmě my s nima spolupracujeme a spolupracovat budeme. Já bych ještě připomenul, že velmi dobré vztahy má SPD s Marine Le Pen a její stranou. Ano. Tak a teďka, jestli dovolíš, tak já bych řekl, proč se nemůže spojit ta opozice u nás. Uvedu příklad. Vemte si, on o tom mluvil velice správně pan Štefec. Já nesouhlasím s panem Štefcem jeho názoru na SPD. Mám jiný názor, nicméně on má právo jako každý u nás říci svůj názor bez toho, abych mu nadával nebo se s ním hádal. Tak to u nás chodí. Ale podívejte se, jak se to dělá. Oni mají ti globalisti mají neskutečně, zkrátka bezbřehej peníze. Máte malinkou stranu. Kdyby udělali valnou hromadu ta stranička, tak by se vešli do výtahu. A najednou před volbami do parlamentu, do sněmovny, tato stranička dostala na účet transparentní, který musela zveřejnit, 800 tisíc korun. No samozřejmě nešla s nikým do Holportu s žádnou jinou stranou, šla sama a získala 0,0 prd. No, protože ta předsedkyně dostala 800 tisíc na účet. A takhle se to dělá. A ještě pan Štefec říkal velice správně, oni tam řeknou, ty jsi dobrý, ty na to máš, ty to zvládneš, tady máš peníze na kampaň a tohleto, něco pro tebe. A oni se nespojí. Takhle se rozbíjí jednotná opoziční fronta za prachy, mazání medu kolem huby, hloupost a ego těch představitelů těch malých menších stran a tyto strany se nikdy nespojí. Proto jsem velice rád, Radku, že SPD navázala velmi dobrý kontakt a spolupráci s Trikolorou, která od té doby, co vypadl liberál Václav Klaus mladší,
tak se stala skutečnou vlasteneckou stranou. Tak, prosím. No tak to spojování to je jasný, jak to říkáš, Vladimíre. My samozřejmě hledáme partnery, ale samozřejmě potom musí mít zájem i ten partner. Nebo je to jako ve vztahu třeba s ženou. V případě, že ta žena tě nechce, tak se s ní taky nespojí. Že jo? Tam to přirovnání je poměrně trefný. Takže musí být nevěsta, ženich, no a v případě, že to dopadne, jak to dopadlo s Trikolorou a s SPD, no tak tam to dopadlo, protože tam byl zájem, ale s těmi ostatními stranami to bohužel nebylo možné v tom minulém volebním období. Bohužel to nešlo. Já jsem už tady říkal, s kolika stranami Tomio jednal a jak byl odpálkovaný, že jo? Takže je to celkem jasný. Tak, mám tady další SMS-ku. V seriálu Simpsonovi je Rusko zobrazené obrovské, například včetně Švédska. Stane se to, posluchač z Moravy. No, já teda Simpsonovi nesleduju, takže to nevím, ale já jsem přesvědčený, ale Radku, ty myslíš si, že se Rusko bude rozpínat do Švédska nebo ohrožuje Českou republiku, Slovensko, Polsko, jak tady liberálové vykřikují? No, ono tady nástupem Gorbačova k moci tak celkem bylo deklarováno a to i ústy tehdejších prezidentů Spojených států, tak bylo deklarováno, že NATO se nebude rozšiřovat na východ, výměnou za to padne berlínská zeď, ty sféry vlivu se tak nějak jaksi zruší. A tehdy náš nový prezident Václav Havel tvrdil, že vlastně, když se zruší Varšavská smlouva, tak v podstatě to NATO už bude taky k ničemu, takže by se mohlo zrušit taky. To byly 90. léta. No, jak to celé dopadlo nebo dopadá, tak to vidíme už delší dobu v přímém přenosu. Jak si to NATO se nasouvá, čím dál tím blíže k Ruské federaci. A já neříkám, jestli to je špatně, nebo jestli to je dobře, ale na druhé straně si dokážu představit, že některá z těch zemí se může cítit ohrožena. A vzhledem k tomu, že jsme na Blízkém východě viděli spoustu barevných revolucí takzvaných a těch vojenských konfliktů, které proběhly také bez mandátu Rady bezpečnosti OSN, včetně teda konfliktu v bývalé Jugoslávii, tak se dá předpokládat, že to není strach z neznámého, ale je to strach ze známého. A potom si myslím, že může existovat nějaká oprávněná obava o vlastní bezpečnost. A byli jsme také svědky, že jedna ze zúčastněných stran, které měly jednat o omezení jaderných hlavic, počtu jaderných hlavic, tak jedna z těch zemí to vypověděla. Nebudu záměrně říkat, která, abychom tady někomu nenadržovali. Nicméně v případě, že už se nedá dojednat vůbec nic, no tak pak nastávají ty problémy, které můžeme vidět a které nás nikoho, ale opravdu nikoho netěší. Takže v případě, že by byla alespoň z jedné strany jaksi vůle jednat o míru, tak by se o tom míru už jednalo, ale na to jednání o míru vždycky musí být minimálně dva. A pokud je tedy jedna strana, která by chtěla jednat o míru a není ta druhá strana, tak hold musíme počkat a musíme vytvořit úsilí, aby o tom míru jednala i ta druhá strana. Takže to si myslím, že je asi takový vzkaz pro všechny odpovědné lidi, kteří jsou na tom jakkoliv zainteresováni, na tom konfliktu, aby konečně přestali blbnout, sedli si k jednacímu stolu a začali jednat o nějakém mírovém uspořádání tady toho konfliktu a o mírovém ukončení, alespoň o příměří. A poté o nějakém dalším směřování, ale v té současné situaci, v jaké jsme, tak se obávám, že může dojít jenom k další eskalaci se všemi důsledky, bohužel zejména pro obyvatele v celé střední Evropě. Tak to byla závěrečná slova
poslance SPD Radka Kotena, protože se nám naplňuje čas. Takže Radku, já ti moc krát děkuju, že jsi si na nás udělal čas, přeju ti, jestli půjdeš na dovolenou, tak aby se ti vydařila, bylo hezké počasí, aby jsi si odpočinul. A samozřejmě, že já za nějaký čas se zase ozvu, budu otravovat a budeme si tady chtít si s tebou popovídat, pokud tady ještě vůbec budeme. Pokud nám tady nebudou lítat nějaké rachejtle nad hlavou. A já doufám, že přece jenom ty lidi mají rozum, že ty rachejtle nechají v těch silech. Takže ještě jednou díky moc. Tak, děkuju také za prostor a budu se zase těšit někdy příště. Někdy příště, tak. A krásný večer. Krásný večer. Takže ještě večer. Jednou krásný zbytek dne. Děkuju, Vladimíre, a naschledanou, naslyšenou. Naslyšenou a dobrou noc. Tak vážení přátelé, protože jsme se tady bavili o pravdě a lži, tak já pustím skvělou písničku Jaromíra Nohavici. A potom předám vysílání dalšímu studiu, kde by měla být Soňa Zikmundová a Jana England Rušková. Takže ode mne je to všechno. Já se taky loučím a přeji dobrou noc.